Funcionar, não. Sei lá. Když to. Dostaneme podpis, když se tam dostaneme. Takže. Máme to tudy. Tam bude potřeba klíč. S ní. Super. Přesně tak. Napálili hnedka, ten nevím, kde se vzal. Tyba, to fakt zapomínám kládat. Jsem to měl hrát na easy spíš. Tak už jsem netušil, že budu tak ukládat na mohu. Zdáme šestku. Dár, ale super. Ještě jedna šestka. Božíme. Bum. Super, ty vole. Tohle jsem napomněl samozřejmě. Yeah, single white female. Přesně tak. I need a key. Vlastně. Čupok tady jede kouka pořád. Čupině. Tyhle, to je taky chyklý, že jo? Má pins. Vole, co má to hrát? Dynamit. Tak on je lepší, jo. Jesus. Ty vole. Máte ukazu, jak se to nehraje. Takhle se to nehraje. To jsem si myslel, ty vole. Že už tu hru mám v ruce. Ale je pravda, že jsem takový hezkých pár let nehrál. Dva roky. Krásný dva roky. Jo, ty zvuky, super hudba, prostě zvuky, všechno. To bylo jakoby, jako v novém domově, jo? Zavřená arena a dokud se nevyrobou všechny nepřátelé, tak se na otevřou dveře. Takže jde vidět, že už plat byl tenkrát nadčasový. To jenom pro ty, kteří hráli novýho Duma, tak určitě ví, o čem je řeč. Jakože je to chodba, arena chodba. Pam, pararam.
těch čuráků je. Hezky. Morně. Ty vole, co to je? Že hru jako nějaký konzolista. Tak, zase o vidlích, to je paráda, tyve. Ach jo. Kriste. Já málem na tyhle z ty kokoty. Tak to nepomohlo, ani když jsem si vzpomněl. Třema životama. A tuším, že tady mě zajede vlak, když tam půjdu. Tak jestli si to dobře pamatuju. To je úplně word, tyhle. Thank you.
Tak ne, ty vole. Slyším něco. Jo, hele. Ach, kecal jsem to tam. Jo, s třema životem, to je paráda. Tak, tady máme scénu z Uncharted. Jak jsem říkal, že Vlad už má to, co má teďka dům novej, že jo? Tenkrát měl plat to, co měl Uncharted. Je. Z čeho byl všichni tak tu. Já jsem teďka toho jistou, že nemám. Pak, tady ani. Tady jede. Sáve. Masa. Get off my train. Jedno jsem netrfil se sedím, to víš. Tady mám aspoň životy. Tady to je... Hladovec. I need a key. Pochodec. Mrtvý chodec. Jakož slovo od zase nesmí říkat. To byl poprý takový tlusťok, to už je, tady ještě ne. Pokaž, že pán pekel. Ty vole.